lídr této kapely má hlavu plnou reggae nápadů, ska nápadů, takže máme tady úplně jiný žánr, žádný rock, zkusíme to teďka trošku do ska, do reggae, do popu. Ta kapela se jmenuje Pardál a hraje v ní, budete se představovat? Budou se představovat, takže já nebudu říkat nic. Matěj a zbytek se to víte. Přeju vám příjemný poslech, teďka hraje kapela Pardál! Takže my jsme kapela Pardál. Na klávesi hraje Eva Gruberová. Na druhý klávesi hraje Nikola Kliková. Za bubrama sedí Jirka Hrdina. Na bas kytaru hraje Dan Kačín. A na kytaru a zpěv Matěj Ryšek. A ještě Eva zpívá. Takže první písnička bude Dysgraphic.